Je to bubeník, zpěvák, textař, herec, komik, moderátor, politik, publicista, scénárista, dramatik, naivní malíř František Ringo Čech. Wow! Františku, dobrý večer. Dobrý večer, Františku, ahoj. Pojďme na to. Františku, my... Díky, jej, to je radost. Jste za to placený, že jo? Je vidět. Kluci, já vám musím nejdřív něco říct. Ano. Víte, že já, teď vám to říkám poprvé, víte, že já jsem si dlouho myslel o vás, než jsem vás poznal, jako je třeba Smetanovo kvarteto, Janáčkovo kvarteto, že jste Kondrovo duo, jako primátora Kondra, víš, pro Kondr. Jo, jasně. No, Františ, a... zklamání, ne, ne, nejste. Ne, nejsme. Ne. Ani sponsoring neproběh. Nicméně, my jsme dlouho chystali pro tebe jedno překvapení, protože od prvního dílu jsme slibovali, že budeme nasazovat postupně technické vychytávky. A my víme, že ty jsi milovník nových technologií, miluješ počítače, no miluješ tyhle ty vychytávky, máš to rád, sedíš u toho pořád, klávesnice, nikdo ti nesmí zavolat. A proto dneska bude poprvé šance, aby se s tebou televizní divák spojil, dokonce bude to videopřenos. Takže ty budeš vědět, s kým se bavíš. Zkrátka dobře, čekali jsme jenom na tebe. Víte, co mi udělal dneska ten šmejt čipovej? Najednou mi věl, Java chce vstoupit do systému. Pustíš, nepustíš. Osmkrát jsem jí vyhodil, osmkrát přišla znova. A pak jsem řekl, no co, Java, třeba mi Microsoft něco co posílá, tak jsem dal jako enter, jestli je to, říkám to správně. Ano. Jo, jo, jo. Enter. A ona mi poslala 13-stránkovou smlouvu v angličtině. A to je tvoje další hobby. Tak prostě... jsem dal delete a pryč. No, delete. Přátelé, jedna technická věc. Speciálně pro diváky České televize je právě přichystaná dnešní technická vymoženost, protože vy se prostřednictvím Skypeu s námi můžete klidně spojit. My toužíme po videotelefonu, proto se můžete spojit přes webovou kameru. Ti z vás, kteří mají Skype, pro ně to bude určitě hračka, prostě normálně se zalogujete. Náš nick je pokondrlife.pokondrlife, dáte si přidat do kontaktu a jste tam. A kdo bude mít dotaz na Františka Ringo Čecha, jsem s ním. Tak a teď už pojďme k našim věcem. My jsme aktuálně říkali, že Františku vedeme 3-0 nad Litvou. Tak s tebou samozřejmě musíme hned z kraje, ty jsi velký fanda fotbalu, rozebrat fotbal. Jak ty vůbec vidíš naší kvalifikaci? Já si myslím, nad chudáčkama z Litvy se frajeříme a kdyby hráli v Počernicích, tak prohrajou. Prostě... Já si myslím, že... Já jsem čekal, velký, že budeš pozitivní, je to v pořádku. Já jim to přeju, já ani pořádně neznám jmény. Pro mě fotbal umřel s Frantou Veselým, ale já si myslím, že jsou to lidi, kteří nemají srdce. Není srdíčko na správném místě. Není tam srdíčko, nebo je tam, ale tluče divným způsobem. Je to, já myslím, že takovej Čech, můj jmenovec, nebo ten Sparťan, jak tam hraje, tak skvělej. No, takový střízlík talentovaný. My nefandíme Spartě. Vy nefandíte. My nefandíme ani Slávě. My fandíme tož dobrýmu fotbalu. Ty musí být nešťastný v takovémhle mužstvu a to je... Ale jinak, Frante, nedávno Ivan Hašek vzdal svoji misi. Když se volil nový předseda, byla z toho fraška, byl to v oběd za 170 tisíc. Ne, to bylo víc? To bylo za 750 tisíc. 750, 000, pardon, to byl předkrm. To byl pan oběd. 170 tisíc. 750 tisíc. Co vůbec říkáš na tu atmosféru v českém fotbale? Líbí se ti to, jak to tam pánové šéfujou, nebo udělal bys to jinak? Kluci, já se přiznávám před celým národem, že jsem zradil. Zradil jsem, dívám se na Premier League. Najednou jsem zjistil, jak je krásný fotbal, že oni běhají 90 minut, že bojujou. No, já jsem se znova narodil a vím, že existuje Česká liga, protože jsem si ukvapeně koupil permanentky na Slávy, tak tam jdu. A teď pozor, já mám dvě a nikdo se mnou nechce jít. Já říkám, pojďte děti se mnou. Můj malý vnuk, který naletěl loni, mi říká, dědo, víš, že já jdu po pátý a ještě jsme nevyhráli. A zklamání. Zklamání mě to vadí, že já mám Slávii rád a já jsem zvyklý, že nevyhrávám. Pravdu jsme u Slávie, to je to další věc. Já jsem včera viděl, že Slávy slyší fandové kopou na tréninkovém hřišti hrobečky, vedení a trenéru Slávie. Jak to ty jsi taky celý v černým, řekli, že půjdou všichni v černým. Prostě to je normální?
tak já s nima držím basu, ale normální to není. Já jsem na ně pyšnej, to je elita, to je slavistický rytířstvo. Teď mi Pavlík Novotný říkal, kdybys viděl, Ringo, kolik nás je a jaký jsou to skvělí lidi. Ale oni nechápou vůbec realitu. Straka je profesionál, bude trénovat dobře, protože si nechce uříznout v ostudu. Teď je Slávě jeho. On si oblíkne slavistický dres, proč ne, když za to má peníze? No musí mít výsledky. A on mít nebude, protože nemá hráče. No. Franto, pojďme od jedné zábavy k druhé zábavě, pojďme k politice. No to nebyla moc velká zábava, kuci ten fotbal, no. Ne takhle, ale ty jako bývalý aktivní politik. Měl by si vzkazit program, vy? Ne, měl by si touhu se ještě vrátit, zkusit to nějak narovnat? Já mám, za prvé znám řešení. No tak jsem s ním ale. Znám řešení a pak se vyjádřím k té touze, jo. Mm-hmm. Je jenom jediná cesta. Vyrovnaný rozpočet. Mm-hmm. Jako ve vašich rodinách. Utratím jen to sakra, co mám. Nepůjčuju si. Dneska vyšlo, že tuším, že každý Čech dluží 148 tisíc korun. No, ale ten dluh za nás ujal někdo jiný. Takhle, já ti opakuju. Každý Čech dluží 148 tisíc korun. Nikdo se nebude ptát. I František Nikoček. Taky, no, jsem zvědavý, kdy přijde složenka. No. Nebo někdo ale... jiný. Mimochodem, pardon, já musím, jsem dostal pokyn z režie, že vlastně my můžeme přijmout jenom diváka, který nám volá přes Skype, který má webovou kameru, protože my ho chceme i vidět. Takže přátelé, skutečně jenom pro ty z vás, kteří mají u svého počítače, stejně jako asi ty máš, webovou kameru. Tak Ringo jako fanda určitě. No někde 100%, tam prý je. Někde tam, tak jenom prosím vás, vy nám Skypeujte. Děkujeme. Františku, ještě nám řekni, vždycky jsme se tě na to chtěli zeptat. Ten návrat si se ptal. Ano, ano. A ještě potom mám jednu věc, takovou noticku. Návrat, já má jenom jediný návrat má šanci. V čele obrovské armády. Mm-hmm. Jak by si to jedině konkrétně... v čele obrovské armády je možno nastolit pořádek. A Ringo, ty když jsi vstupoval do politiky, ty jsi věřil, že něco změníš, nebo to byl takovej hec? Tak jsem byl blbej, kluci. A Hrušínský mě zrazoval, Kocáb mi říkal, nechoď tam, Ringo, oni tě úplně zničej, zlomněj tě, budeš smutnej, zlomenej, stařec, šedivej. No a jo. Politika je velká zábava, vidíme, že se no, celkem všichni baví. To od vás mých přejde, počkejte. Generální otázka, myslíš si, že by do politiky měli vůbec umělci chodit? Má to význam? Je to v pořádku? No proč ne? To je diskriminace povolání, já jsem na tohle alergický. Stejně jako může čalouník, instalatér, truhlář, může i umělec, je to normální zaměstnání, akorát umělec je emotivnější, je na vás víc vidět, co si myslíte. Já když jsem tam seděl, tak prostě se mi všichni smáli. Protože já jsem prostě byl nasranej. No. Když jsme takhle upřímní, řekni nám třeba nějaký opravdu tvůj největší zápich v té politické kariéře. Zápich těch bylo. Já nevím. Ringo, já... pardon, teď jsem dostal pokyn. No, máme... ale počkej, vrátíme se k tomu. Určitě se vrátíme. Zápich mě zajímá. Ještě ne. Ještě můžeme. Takže vydržet. Spadnul, máme nějaký malý technický problémy, ale s tím, nevadí. S tím Skypem. Ano, s tím Skypem, ano. Já bych mu nevěřil, kuci. Ať veme telefon, řekl, vem telefon a zavolej. Ale ještě ten s tím číselníkem dokonce. To by mohlo fungovat. Já mám ten dotykovej kluci, co já... posílám za nesmysly na všechny strany. Do Ekvádoru jsem dneska poslal mail omylem. Koho se vyhodil nebo přijel? Hrnády je v Ekvádoru, já jsem to nevěděl. A říkám, pane Hrnády, kde jste? Já jsem v Ekvádoru. Nebo vám jsem poslal smlouvu a říkám, poslal jsem vám smlouvu, pane produkční. A on mi říká 8krát. Máš to rád? Čím víc, tím líp, je to v pořádku, jistíš to? On si dělá, co chce. Pojďme na chviličku, jestli ještě můžeme. Tvůj největší politický zápich. Kluci, to je... Pardon, Ringo po druhé, omlouvám se. No, paní máme na Skype. Já jsem rád, že zápik žádný nebude. Tak, moment, třeba bude teď. Tak zkusíme to. Dobrý večer, vítáme vás. Dobrý večer. Dobrý večer. Vítám jste doma, koukám, že taky si s tím trošku jako hrajete. Nicméně... Nějaká mánička, vidím. Já vás všichni zdravím. Nějakej vlasák. Chtěla jsem se zeptat, jak když vidí své pořady, které dělal se Šimkem a Grossmanem, pan Ringo, 69., tak jak to vidí a jestli se poznává stále? To je otázka.
A ten bez vlasů se nechce zeptat nic? Ale Ringo, to je vymoženost, co? No, to je teda, vám řeknu. Milostivá paní, kdybyste se viděla, jak vypadáte v tom Skypeu, tak byste nám nevolala. Ringo, pojď nám odpovědět, musíme jí odpovědět. Jo, ano, no. Tak jsem se já viděl u Šimka Grossmana, no. Takže, jako paní na to já, čeká, paní na to čeká, musíš jí odpovědět. Jo, já jsem se neodpověděl. A na co se ptala? Jak na to vzpomínáš? Že ještě... Rád. Nemůže rád. Se slzama v očích, milostivá paní. Říkám si, je to možný, že ten štíhlej kluk... Vyrýsovanej. Dneska, když vidím ty pneumatiky, ty trojky prsa, ty dvě brady, tak si říkám, je to on, ten kluk. Ale mám na to krásné vzpomínky, že teď, když jsem viděl Harapese, krále Harapese, tak já jsem v jedný premiéře Šimkový hrál ženy. Všechny ženské role. Tančil jsem na stole Desdemonu a měl jsem skočit z kuličníku a tančit vepředu solo. A já jsem den předtím viděl, jak Baryšnikov právě, on mi to připomněl Vlastík, se rozběh, skočil asi 6 metrů a takhle se zapích do země jako hřebík. A já na tom kuličníku jsem si říkal, když to dokázal Baryšnikov, skočíš taky. A skočil jsem a zlomil jsem si všechny prsty. A Roháč mi říká, ty vole, on má vystuženou ocelovou špičkou. Což, Ringo, to si v té době nemohl vidět, to je evidentní. Já myslím, že tohle můžeme ukončit asi. Děkujeme tak, za paní dotaz. Stále čeká, to je milá. Rádi jsme vás viděli. Naschle. No, vidíte, funguje to. Ringo, víme...